A v Trutnově půjdeme hnedka do prvního zápasu, do kterého nám nastoupí dva Honzové do rohu modrého. Jan Korčák z Gladiator z gymu České Budějovice a jeho soupeřem bude ze Spable gymu Praha Honza Polách. Jsou to borci oba dva 18-letí, ale přesto už relativně zkušení, pár zápasů za sebou mají. Řekněme také, že zápas byl vypsán na 3x2 minuty C kategorie ve váze minus 63,5 kg v plných pravidlech Muay Thai. Já jenom v rychlosti osvětlím ty kategorie. U nás máme 4 kategorie, které se rozlišují podle počtu kol, podle počtu minut. A do těchto kategorií právě borci postupují dle svých zkušeností, které v tom zápase získávají. Takže kategorie D, to jsou úplní amatéři, začátečníci, ty zápasy se zápasí na 3x2 minuty v plných chráničích, to znamená, že mají borci helmy, chrániče holení, loktů a kolen. Potom je kategorie C, co vidíme právě na televizní obrazovce, to je také na 3x2 minuty, ale tam mají borci, nastupují do těch zápasů již bez chráničů, což si můžete všimnout. Mají pouze chrániče genitálií, zubů a boxerské rukavice. Potom je kategorie B, to už jsou zkušenější borci, tam ty zápasy proběhly na 5 kol po 2 minutách, myslím si, že zrovna v Trutnově jeden z této kategorie uvidíme. A potom je A kategorie, to jsou profesionálové, úplní profesionálové, tyto zápasy se vypisují na 5x3 minuty. Jenom v rychlosti, aby jsme měli přehled o tom, v jakých kategoriích se teda thajský box zápasí. Pojďme rychle do zápasu. Honza Polách k lepšímu rozeznání v červených trenýrkách, na těch má napsáno Spable, což je samozřejmě jeho trenér, slavný Ondra Hutník, kterého tam taky uvidíme. Začal malinko aktivněji než soupeř. No, drží si střed ringu, snaží se chodit přes nohy, okopává soupeře low kicky, začíná útočit tou nohou, aby ten závěr potom toho útoku přestřílel rukama. První kolo skončilo z našeho pohledu, alespoň teda z mého, si myslím, že bodově nejspíš pro Honzu Polácha. Máme před sebou druhé kolo tohoto prvního zápasu. Uvidíme, jak se k tomu borci postaví. To bude stejný obrázek jako v kole prvním. Honza Korčák, to je v černých trenýrkách, černozelený, boxuje více z ústupu, snaží se soupeře zasahovat rukama. Myslím si, že právě v tom Muay Thai pojetí pro ty bodový rozhodčí je potřeba, aby ten borec, pokud chce vyhrát, tak aby vymýšlel ty kombinace. Vidíte tady krásný low kick v podání Honzy Polácha, opět low kick. I když Honza Korčák se snažil zakontrovat, tak mu jeho soupeř uhnul, až teď se mu podařilo high kickem štrejchnout obličej či hlavu. Tady i když je neúplně povedený, třeba ten high kick nezasáhne naplno, tak asi je to takové povzbuzení pro toho borce a pro toho druhého zase takový zvednutý ukazovák, aby si dal víc pozor, že musí být obezřetnější. Kdo si drží střed ringu a tlačí toho soupeře, tak samozřejmě jakoby má více z toho zápasu, to vidíte borce v červených trenýrkách, jak se snaží pořád vycházet do toho útoku právě ze středu ringu a snaží se svého soupeře zatlačit do provazu, kde samozřejmě potom může přes ten útok nastoupit do klinče, což vidíme zrovna teď, i když Honza Korčák se z toho dostal dobře. Zahodil soupeře na zem. Blíží se nám závěr druhého kola. Byl podobný obrázek jako v kole prvním, i když Honza Korčák byl už malinko aktivnější. Trošku kravata, rozhodčí to roztrhne, ano, přesně tak. A poslední kolo prvního zápasu na trutnovské Highlanders Night 2. Honza Korčák, Honza Polách. Zase další krásný low kick.
dvě boxerské kombinace. Honza Korčák, to je určitě šikovný kluk, to jako o něm víme. A nemyslím si, že by mu tenhle zápas úplně vyšel. Hodně se jakoby ustupoval před svým soupeřem, tady vidíte. Často promáhne do prázdna. Když do toho třetího kola se snažil nastoupit aktivněji, asi dostal od svých trenérů pokyn. Michal Nováka, určitě ten je šikovný trenér. Myslím si, že má za sebou spoustu zkušeností, taky jeden z pořadatelů akcí. Určitě jsme už na televizní obrazovce měli možnost vidět Pardal Nights z Českých Budějovic. Vidíte ta škála těch technik, jo? To Honzy Polácha, tady naskočené koleno, otočka, naskočené koleno. Snaží se vymýšlet ten zápas, snaží se přes přední round kick chodit na ten útok. Teď trošku zariskoval ruce u pasu, taková frajeřinka. Štěstí, že ho Honza Korčák nenachytal, nějakým lucky punchem, mohlo být po zápase. No ale pěkně už si to dávají kluci, ano, loket, ze zadní ruky jsme měli možnost vidět, krásná práce. Třetí kolo určitě nejzajímavější. Teď krásný podkop, no výborně se povedlo. Vidíte, že i sám spadnuvší soupeř Honzy Korčáka uznal, že se mu to podařilo. Takže závěr toho třetího kola byl ve znamení snahy Honzy Korčáka o nějakou korekci, po případě převzetí vítězství, ale vítězem se stal Honza Polách, 3-0 na body.